Tak lidi, včera jsem zakoupil novinku, vyšlo to 8.2. Takže to asi 4 dny zpátky a podíváme se společně aspoň na tutoriál, protože čekám ještě na Fortnite, ten byl teďkom chvíli nečinej, teda byl, je asi teďkom ještě stále nečinej. V plánu byl a way out, ale tady nám už dokonce, myslím, že i updatili server, dneska tam byl updatenutý server. Já jsem si to včera zkoušel, ale teďkom projdeme od začátku s tím tutoriálem. Our home. Prosperity. Liberty. Hi there. Democracy. Our way of life. Oh, hello. But freedom doesn't come free. No! Sweet Liberty! No! Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join the Helldivers. Become part of an elite peacekeeping force. See exotic new life forms. And spread managed democracy throughout the galaxy. Become a hero. Become a legend. Become a Helldiver. Tu kameru trošku ještě zmenším a hodím ji sem do pravého rohu. Snad tam nepřekáží. Nazdar Majku. Takže já si to teďkom hodím zase od toho tutoriálu. Čus. Čau. Ale chvílinku mi vydrž, prodělal jsem ten tutoriál té hry. Když tak se podívej, ale jako podle mě je to pecka ta hra. Teďkom to vyšlo 8.2. Já jsem se už to díval. Tak peníze nejsou volné. No, vypadá to být jako i dobrá multiplayerovka. Jsem teď vstal, ty vole. Já už jsem vzal pěti. Ty vole. Jo, jo, to je teďkom 8. to vyšlo. Jako tohle nevypadá špatně, jo. Já projdu aspoň ten tutoriál, teda nějakou možná první misi. To nebude na dlouho. Podíváme se na nastavení. Display, grafika. Jo, grafiku máme všechno naplno, všechno, aha, tady je volumetrik, aha, to je kvalita mlhy, ty vole. Cloud, to nevím co je. Kvalita světla, tak teďkom to máme všechno naplno. Takže to aplikujeme to. Tak a jdem na to, jdem na základu. Já jsem využil toho, že otec chtěl jít do toho obchodu, tak měl jsem jenom zavést i na to, pracák. Já? Ať nemusím jít do odpoledne. Hned si to zneužil. Jo. To je ono, ty vole, já bych potřeboval sem hráče do tohohle toho. Bohužel. Jako, na to jaké to je, já si myslím, že tisícovka není tak moc zase, no, 40 euro na celý. Gavky taky hej. Helldiver training is the toughest test in the galaxy. Generátoru baráko, no ne, asi. Co je, teď to mám jumpnout nebo co? Ne. Takže jdeme na to, jsme ve výcviku. To je dobrý, že tady nemusí skákat, on automaticky si vyleze, takže některé věci jsou automaticky. Mám přípravku. A, počkat, nebezpečné. A, píče, ty vole, pozdě jsem skočil, kurva.
Nic. Ale do piče, teď měl skočit, počkej, já to musím udělat jinak. On vždycky skočí předtím, než toto. Takže tak. Píči, jak jsem to udělal, ty vole. Počkat. Počkat, moment. Jo, aha, jenom skočit, takže takhle. Jo, prostě se mrdnu a pak už jenom se plazím. Ne, píče! Já musím skočit do toho teda, počkat. What the hell? Jo, nesmím držet shift. Tady jsem už chcípnul třikrát. GG. A? Ty pičo, mi jebli do krku ty čuráci. Na mě to byla zápalka tohle. Já musím si mrdnout, nechci. Jo, stymku. Takhle si šteknu. There it is, the Terminid, the Scourge of Liberty. Arm yourself and show tak. That bug the true meaning of freedom. Nemám, čo Viktor, nemám. Jedi precision. Now, use a grenade to close up that bug hole. Použít granát, ok, kde jsem granáty. Rovnou do díry. GG! On to the next section. Look up in the sky, recruit. Moment. And there is a super destroyer. Aha, jo, to zkouš. And its all powerful stratagems are yours. Máte to granát. Use a stratagem now to take care of those bugs. Just make sure you take a few steps back. Čtyři, kombo. Tady je dost, pojď. To je smoke, podle mě. Tak. Šipka, nahrob. Když se mrdnu, teď bude dálková palba. Orbitální palba, na jednoho, GG. Nice. The will of democracy. Good work. Next lesson. Hell divers fight in squads. Man down. Don't sweat it, soldier. Friendly fire is just an unavoidable fact of life. Nothing at all you can do to prevent it. What you can do is use the reinforcement stratagem to replace your fallen comrade. To bude zbraň vlastně. Že mi sem pošlou, mi sem kanón. Ha? Well done, soldier. It takes uncommon resolve to move past the death of your ally with so load yourself up, recruit. This is the real deal. It's just okay, you, a gun in your hands, and 2,000 megatons of explosives in close orbit. That's it! Tak, teďko to bude na ostro. Aha, teďko ten kontrol nemůžu používat, takže musím granáty. To připadá jako, jak ty tam pochopá, ty brouci. Jsem to hodil do díry. Nice. Co je, já jsem si chtěl vzít ještě náboje. Že musíš hned vyprášit hnízdo. A, tady. Takže dole. Mrdnu sem. Dělejte, střílejte. GG. Now, use a resupply stratagem to get yourself some more ammo. Aha, tady je cooldown. To je asi snipa, nebo co to je. To budou náboje. Asi jo. Pojď, střílej to, gáďo! Ne, dobré to je, právě, že já jsem to zkoušel včera po piči, to vypadá. Tady budou mise. Max, trojka.
přepínačky zbraní, ale akorát mi nefungují, takže... Jak to mačka, ty vole. Tak, co se stane teď? No, vlaječka. Se mi musím mrdnout. GG, minus jedna? Proč? Počkej, machine gun? A kde je, posílej to. Ale nevím, nevím s kterým měním zbraně. Ten mám mapu. Počkat. Jo, já jsem si poslal druhou, já jsem kár. No moment, supplies už nemůžu. Musíš zasautovat. Já Bčkem. U ty vlajky, ne? Tak pojď. Jo. Tak to kvůli tomu jsem salutoval. Jo. Ty pičo, dělej přebíjej, to máš nějaký dlouhý kamaráde, počkej, já musím být k tomu nízu. To je sráč. Si to ani nevšim dole, já si budu muset asi svědčit ty kluky. Jo, já jsem to viděl. Mám dva náboje. Ta hnáta je ještě tady. GG. Requestion. Jo, sekundární. Aha, primární sekundární zbraň. Plus Ash. Jasně. Jasně, OK, let's go. Jdeme na to. A teďkom tady vlastně už budou začínat ty mise. Teď je to vyčoupne na orbitu, na loď. A tam ti budou začínat mise. A ty vole, zase tamhle. Asi jo. Ty brouci, hlavně. Ty jo, aha. Jo, teď si vybereš asi. Jo, jméno vaší lodě. Ty vole, jako, jaké. To... Ranger. Queenu asi bych dal. Queenu ne, potřebujeme něco. Titan. Ty tady není nic. Voják, ty vole, Sentinel. Profet, princezna, ty vole, si dělaj prdel, ne? Ombudsman, Octagon, dáme Octagon. Jo, Octagon, Ombudsman, piči, ty vole. Tam byla i matka. Matku jsem taky viděl, no. No, to by bylo příhodné docela. Let's go. Tak. Tak se podíváme na nějakou misi, no, tady už asi nikdo nebude. War table! Takhle zbylo. Galactivo. Tak, let's go, podívám se na to. A jo, to jsem se jako dismiss. Já si musím něco vybrat. Mission complete bonus. Tady jsou dva taky. Tady dáme tuhle menší, uvidíme co to udělá. To je dvojka asi level, podle toho, co si vidím dobře. Mhm.
Počkej. Vyhrát? OK, jdeme tam. A to držím palce. A to, já jsem sám, no, to budou nějaké lehké vise, že jo, teďkom na začátku. Ale chtělo by to teammatey. Počkej, ne, tady, dali. A tak, na každého je multiplayer. Kurva, měl jsem si koupit asi tu lepší verzi. Takže tady pokračovat. OK, takže místo výsadku, já to zkusím hodit. Vole, to nemůžu ani zkontrolovat. Náhodně. Extrakční zóna. Počkej, já to hodím sem teda. Tak, tady si vybereme SOS maják, ten mi asi bude hovnoplatný. Moment. Určitě potřebujeme supply, asi tohle. No, nic jiného ani nemůžu vzít. Zatím má. Ne. Tam mám jenom dvě. Bonus. Počkat? Žádný. Booster, žádný. Fuck. Tak nic, ready. No, ještě jsem slabý level. Training manual tips. To budeme číst potom zabiju nějak. Dobře, ještě že jsem se takhle aspoň seděl. Tak, mapka. Kde jsem? Aha, oni budou tady. Let's go. A to držím palce. No, doufám, že to nebudou nějaký velký sráči. No zrovna jsou. Ty vole, ten velký je nějaký neodbytný. Zvedl to možná. A máš granát, piče, nabíjí to! Ten je fakt neodbytný, ty vole, děláš si prdel? Ty hajzle, jene. Piče. Komandéra jsem k sejmu. Ty pičo! Vyžiluj se, Bčkem. Pěkně to do sebe. Převíjej. Ústup. Nevím ani kolik mám granátů. Dva. Ale supply jsem si se mohl hodit. Kurva. Empty. Nechcer mě. Tu máš granát. Píče vedle. Jo, zasáhlo ho to. Já už nemám ani zbraně, tak moment. Bacon supplies, takže... Dole. Ne, co jsem to dal? Nahoru. Uprava. Mrdní to dám. Chybuju náboje, dělej, muskej to sem. Píče, tak toho jsem z posledních sil teda jsem dal. Chybuju muset vyměnit zbraně, dělej, střílej to. To je krásný podívaní, když se podívat, jak ty tam trpíš. Vole. Ale my si mám hotovou, tak ta extrakce by někde měla být. Podívej, co to je, jaká jáma. GG. Amo. Pojďte. Tak tam možná dvě místa, tam musíš jít. Ale já si můžu i ty orbitální, ty ještě teďkom vzít. Ale už jsem to měl kompletní, ne? Podívej se na mapu ještě. Tady jsem něco vzal. Granáty. Počkej, mapa. Jo, už musím na místo extrakce sem. No, ještě tam vidím jedno žlutý, jsem tam viděl. Jo? A jo. Ještě další hnízdo musím. Pak! Tak to jsem. Máš to dobře. Ale mám tu jámu, jsem se budu muset vrátit. Do píči, tak dvě hnízdečka jako takhle sám, jo? Já to nehraju a vidím líp než ty. Ty vole. Tak ty máš čas sledovat, já musím ještě střílet. Ty vole, já ti držím palce. Počkej, já zkusím to.
Zkusím nějaký combo down. Orbital. Orbitalku potřebuju. Ne, prava, do piče. Co jsem to zmáčknul? Šup tam. Orbital strike incoming. Je to tam, ty piči, cooldown. Ale na tu velkou svíni to nestačilo. Tam ještě jeden ten sráč, to musím se pálit. Ale si nám pak granáty. Píčej, nemám přebito. Kde je pokoj? On se kreje ten sráč. On má štity, dopřed. Jak tu máš granáty, když se kreješ? GG. Tak, ještě tam budou asi nějaký malý, ne? Asi jo. Počkat. Vyčistíme hnízdo. Nice! Ale já zabezpečená, GG. Podíváme se na mapu. Oh, to tady chcete, ty vole! Ty vole, takovýhle velký hajzli, jo? Je potřebuji jít do té jámy. Vole, on jde pořád za mnou. Kde to byla ta jáma? To bylo tady. Počkat, moment, tam je ještě další hnízdo tady. Tak to není kompletně vyčištěné. Eliminate Blood Commander, no jasně. Kde je ten sráč? Tady by měl někde být. Je tady asi tohle. Ne, to není ono. Nemám cooldown. Jejich veletele musím sundat. Nevím, ale mám dojem, že tady dole. No jasně, ty vole. Ty vole, všechny si to... Ej! Fkem dáváš měli, jestli to nemají. Tohle bude on, asi ne. Get some! Get some! Už nemám co přebíjet. Píče! Wow, ty vole, dělej! Kurva, ale jste agresivní. Ty vole, to jste hajzli. Musím si vzít druhou zbraň. Ale do tý nemám taky patrony. Takže ne. Supplies, kde to je? Orbital. Potřebuju ty vole patrony, já nemám vůbec. A do tý jámy, já jsem měl jít do tý jámy hned. Tady jsou další do piči, dělej, střílej to. Pojď, co zabít? GG. Přebíjej. Vysoce explozivní granáty. Moment, ale jako kde si jich tu tolik bere? Já musím jít sem. Tu máte vysoce explozivní granát. Jo, tam ještě zbylo něco, oni mi to rozjevali. Tak tu máte, vyhajzli. Jsem je nalákal aspoň na to. No jasně, to jsem píči teďkom, ty vole. Ukaž. Já bych radši utekl na extrakt. Ještě není aktivní extrakt. Tady tohle ještě nemám vyčištěné. Nevím, co konkrétně tady chtějí po mně jako. Píče. Jo, tohle tu bouchá. Ale do píče, tak na to si musím dát pozor, tady musím něco udělat. A zpomaluje tě to ještě. Blood Commander. Brod Commander, musím ho najít. Jo. Tady, tam je. Tak to bude orbita. Šup tam s tím. Kurva, to je blízko.
do piče, jebni ho, GG. Piče, a ten největší mi tam zůstal. Fuck. GG, co jsem trefil. A ten největší mi tam stejně zůstal, nevím kolik mám cooldown. No oni jsou tu dva ty hajzli. Na jeden. Fire in the hole. Pojď. Dobrý, tam to jsem zlikvidoval. Ty pičo, to si děláš ze mě prdel. To si ze mě děláš prdel. Nemám už granáty. Ten piči. Nice, padlo. Další. Jo, teď bude extrakce. Piče, nemám to mám patrony. Kurva. Díváte si prdel. Kde se tu berete, vy sráči? Ty vole, já musím jít na to místo extrakce. Tohle vůbec nevypadá dobře, kde to je extrakce, tady. Rychle. Tady, až do píči. Kolik? Ty vole, to ještě dlouho. A mě dojde stamina. Počkej, tady je ta jáma. Jo. GG, pojď. Všecku poberu. Všechno poberu, interakt. Co to je? Čím mám jako interagovat? To si to nechám. Oni ty hajzlíci teďkom půjdou po mně. No tak počkej, ale tomu. Ale do píče, děláte si prdel. Tak, tady to máme. A co ještě nekončí tady, ještě budu muset chránit to místo extrakce. Jo, ale tady by snad měly být aspoň náboje, munice, no není to nic. Tak to by, to byla zápalka. Jdi, kolik do extrakce. Nevím, ale už by to mohli poslat. Píčo, za 3 minuty to veselé chcíp, no jako mám sice do, doplněnou munici. No, tak jsi tak přivolej to, jestli máš mašinkanu. Co? Jestli můžeš si přímo mašinkanu se podívej. To si můžu, ale spíš supplies. Mašinkan, supply, tady. A už si běžel. Takže mě to ujebe teď. GG. Ty vole, jaký velký sráč. Oni mi to rozjebali. Jedna minuta je víc než dost. Pěkno mi rozjebali. Měl jsem to volat dřív. Jste sráči, ty vole, kolik jich tady je, granát, dělej mrdni ho tam do piči. Kurva, děláte si prdel. Ne. What the fuck, jak jich tu může být kurva tolik? Ty pičo. Tyto prdeli, hajdeli. Zvám ještě. Tak, ještě jedna injekce. Jsou sráči ty vole, ale mě to rozjebali. Oh. Ty vole, jako zapotíš se ale u toho, ne, že ne? Věřím, a to ještě je solo. No. Takže ti to
trvá teda, ty vole. No, už letím. A? Tamhle jsou. Jo, oni je hned zbombardují, GG. Zdrhám. Mám piči. Nice. To musíš koupit tohle to furno. Jako další mise ty jsou určitě jsou těžší, že jo, a prostě jsou tam různé planety, tady toho bude plno. Mission time. 65%, no, to není bůhý, co? A furt lepší než nic. No, ale 5 hvězdiček, dobrý. Victory, no. GG. 2 bodíky. Level up! Mám dvojku? Haha. Jasně, level 2 karet, GG. Tak, jdem dál. Nebo ne, nejdem dál, vlastně jo, 33 minut, takže bych dal ještě jednu misi, ty vole, ale sám to je na piču. To bych potřeboval někoho ještě. Ty vole, tady normálně ohňostré. Slabý, jo, s tebou. No. Je tam to shit, no nic, medium. Počkej, aha, tady něco mám na konzoli. A tady si můžu volit zbraně, tak počkej, primární, sekundární, granáty. Takže... Ale tady nemám moc na výběr asi ty zbraně. Tady akorát equip, to jsem vybavený s tím. A tyhle, to jsou standardní granáty. Tak asi začátku. A žádné další nemám, takže to je nic. Ukaž, co je tady. A to je to samý. Proč to je tady dvakrát? To nic. Tady je co? Počkej, jo? Běž tam zpátky ještě, prosím tě. Počkej, když musím dát pokračovat. Jo, tu je nějaká zpráva a lodím, ho. Počkat. Tady si můžu naložit. Cena 5000, já nevím, kolik ani mám. A 1860. Tak to mám málo, tady si můžu nakoupit zbraně, které si dám na loď a potom je pošlo, no ale nemám prachy na to ještě. To je snipa, to určitě chci. Tady jsou nějaké moduly, další. Nemám na to prachy. Píči. Tak to nevadí. Že tam musíš jít zpátky a armory, víš, chtěl podívat. Ne, ne. Co? Okay, equip to má rotovat, to ne, to nejde. Back, jde zpět, o jedno. Aha jo, tady armory. Ty to je to samý, piči. Tady, to mi přibylo. Si nechám tohle, helma. Ty vole, neblbněte, ty to jsou pičoviny. Dám si tuhle a to je jedno, helma. A pláš mám jenom tenhle ten zatím, začátečnický. Booster, ani hovno. Aha, tady jsou statistiky. Úmrtí, 0. GG. Shot fired, shot hit, 26. A to byla jedna mise jenom. Termined kills. Dobrá. Mission time, 13 minut, 4 sekund. OK. Nevím, že bych vzal ještě jednu misi, aby to bylo aspoň na tu hodinu, asi jo. Aby to bylo aspoň na hodinu tahle ta epizoda. A potřebuju akutně sehnat někoho. Jo, tady jsme, to jsme nad zemí, ne, teďkom. Ukáž. The bugs are a plague.
You are the vaccine. Tady je něco, já teďko absolutně netuším, jaké jsou obtížnosti. Prepare and launch, local ICBM. Co je ICBM? Nevím. Může být nějaká atomovka. Počkat, kam jdu? Sem. Počkat, pič, já jsem to neaktivoval, ne? Pilot join game. Aha, takže mě to nepřipojí. Tady jsou dvě hnízda zase nějaké. Tady taky. Zkusím sem. Asi mě to nejspíš bude stát kejhat. Ale uvidíme, no. Tak, kde dáme výsadek? Počkej, pojď se na obtížnost, medium. Zkus to předělat, ty stole. Tak to nevím. Nejde. To je prostě jak to je, no. A jsem sám, to je na piču, nevadí. Nevadí, já to jumpnu tamhle. Jo, sice nahodit. Takže tohle, supply. Tady nemám pod nic, nemám. Žádné boostry, žádné boostry. To jsem zvědavý, tady asi zažudy, jo. Mapa. Takže, kde je to místo extrakce? Nevidím to tady. Zatím asi ještě neuvidíš. Vypadá to, tak jdeme sem. Takže asi první vajíčka zničit? To vypadá? Asi, počkej, kudy teďka? Já tam nevidím na ty kuli, jak tam máš tu kameru. Ano, zničit vajíčka. Ale kde ty vajíčka jsou? No, vypadaj. Čekat moment. No jo, někde tady budou. Můžu to jumpnout? Neže udělám, že... Dobrý. Já bych se mohl přismradit a udělat orbitální palbu na ně. Pět vajec. Hele, já to schodím z orbity. No jasně, podívej, kolik jich tam je. Juuu, to je pápek. GG! Ty pičozy jsou agresivní. Ty jsou vysoce agresivní, rychle do piče. Daj, pando. Ty vole! Ne, do piče! Ty vole, ze všech stran, to si děláte prdel. Granát! Granát! Říkám do piče! Kurva! Ty vole, já to zařvu. Dělej, mám si tu injekci. Máš hlubinu levou ruku? Já jsem měl jít potichu. Nemám granáty. Piče. A bez došli mi náboje. OK. Úplně mi došli náboje, ani suplice si nedal. Já jsem kár. To se mělo dělat hned, teďko budou čekat do píči, koukaj kolik je. Tak no, nevím, hejt. Limbiano. Útok bojí maslíčci. Čekat, teďko mi ještě teoreticky. No ale to nemůžu utíkat a dělat to zároveň. Kurva. Jsem se vychoval, takhle. Jenom. Jsem mi akorát na sebe poštval, ale počkej, teraz bych sem to mohl stihnout. Dole, nahoru, doleva. Dělej, mrdni to sem. Já jsem mi dále vychoval, aby tady jakési dní. Už to střílej to píči, ty vole, ty mě zatím sežerou. Ardeno! Joj, no děkám do píče. Dělej, ber to! Oh. OK, si ho jsem to je tak. Ale mám zničit vejce!
Ne tady armádu sráčů. To je zase velký. Kurva, kurva! Není celkově to vědět. Píče, podívej, kolik jich je, ty vole, ty to je bez šance. Já sám to nemůžu dát, ty vole, no jasně, jak se píči, ty vole. Co ty jebe, to je najednou, to je moc. Najednou to je moc. Ty vole, kde mě to mrdlo? Wow. Hned do hnízda. GG, ukáž. Orbital. Tak, doufám, že mě ten orbital nezabije. Čtyři z 53 vajec. Pět. To jsou tyhle vajíčka. Teď mě dobře vysadili, tady to budu snipit jenom. To by dá si to nejko na tuhle. Tak, mám 13 vajíček. Ale potřebuju supply, tady jsou ještě vejce. Počkej, to by možná vyřešil granát tady. No, jenom 25. Tak sem další granát. 32. Ale se bude tady to pohle nemezli. Ale počkej, já si musím... Supply, cooldown. SOS beacon. No na všechno mám machine gun, tak zkusíme machine gun. Machine gun. Ale potřebuju to sem. Ne, do piče, ono to... On se vyskočil, ten sráč. Já jsem tak pochopil, že takhle vlezli. To jsou hajzli. Jaja. Ono to machine gunu mi to mrdlo někam úplně do prdele. Tady máte granát. Cooldown. Kurva. Ty pičo ti jebe, on jak sem vyskočí. To mě tady rozjebou. A tady je jenom několik respawnů. No ten orbitální útok, ten mi taky jako asi moc... Ty pičo, oni jsou tady, že jste mě neviděli? Viděli. Ne, neviděli. Počkej, kde jsou teďkom ty vejce? Oni jsou tady. Počkej, já si zavolám. Nemám už ani orbitální ten. Tak to jsem píči, jsem namidlenej. Už mě viděli. To ti mrdí, oni skáčou. To není fér. Čo, co tu děláš, ty vole? Ne, kobylky do píči. No, combat zone, výborně. Píče, ještě mi tu vejce bouchají, aspoň že... Hehe, hotovo, odjebalo tě. A počkat, ne úplně. Ne, ne, štekni se, a píči. Než jsem si vylečil, tak mě zajebali. No teď mě už sem vyhazují bez ničeho, ty vole. Jo, teď to mám zase. Dejte mi pokoj. Sem nevyskočím. Kurva, tohle je na hovno. Ty pičo, ty oni skáčou ze zádu všude. Jdete pryč. Já chci jenom vaše vejce zničit. Pičo to... Tohle nedám, ty vole, co ti jebe. Tady jich je moc. To skáče jak kokot. Ne, do piče, ještě ty vajíčka tu bouchaj. Dělej! Aha, to je útok na blízko. Ten byl sám. Ne, do piče.
Liberty, the blood! Už nemám ani lékárničku? Jsem hajzl, jsem mrtvej. Já skočím ještě do vejce. Nevidíte, ty píčo. Tak tohle je dost drsný teda. Kurva. Počká, další výsadek, kdy to už nemělo být, ne? Je tady kupte mě to, ať můžeme tady hezdo jsem hrát. Jelej! Jak se mrdne, ty vole. Ne, ty neskákej, sráči. Pičo, co dělaj? Tu máte granát. Nemám ani granáty. Nemám nic, nemám nic. Jsem kůruš. Piče, ty jsi byl tady? Jak mám proti tomuhle bojovat sám? Vážně nemám granát. Mám. Zůstan tam, zůstan tam. On ho to neodjebalo. Ne! Do piče, o. Spása je na dosah. GG. Váš, co je tady? Interact. Tohle sráče potřebuji likvidovat. Tu máš granát. Zůstan kde jsi. Nice. Tohle malý disek snad poradil si mi. Pičo, vojočka, nějaký je moc? What the fuck? Piče. Jo, zažval. Jo. Ale proč mám dojem, že jsem na jiné misi teďka zase? Ukáž. Piče, já to jumpnu do jámy? To jsou healthy. No. Tak moment. Orbita, tak supply. Si mrdnu sem. A kamže to teď? Jo, já jsem pořád tady, ale vyhodilo mě to dál. Do píči. Ale no tak, dejte už pokoj. Ne, ono to buchlo a ještě mě to zajebalo. Jo, zvedni se. Tady mi akorát něco zbylo. Už tam, jo, nechci, nepotřebuji. Ty vole, ty, oni jsou úplně všude! Tu máte granát, vyhajzli. Jaký tam mám cooldown? 2 minuty. Musím ho tu rychle pryč, musím sem. Tady je nějaký otázník. Počkej, já to jdu čeknout, možná to bude munice. Jo, je tady munice. Výborně. No ne, tady bude ještě tma, do píči. Ale shotgun, no. A jo, jo, jo. GG na 2 rány, ale ty pičo, to je co jen 10 novka? Mám málo nábojů. Kurva! Piče, to musím přebíjet. Já jsem potřebuji hodit granát. Potřebuji jinou zbraň. Piče, prázdná. Ty vole. Time drop pad, jasně, už jsem přišel od itemy, kurva! Tohle je moc na jednoho, ty vole, to se nedá. Teďkom počkej, na mapě by se měl mít ty itemy, kde jsou. Jo, tady. Tady se mi dropnul. Vy sráči, zasraný. Jo, tam jsou další.
Tady jsem to dropnul, oni jsou zrovna tam. To si ze mě děláte prdel, ne? Kde to do prdele? Tady by to někde mělo být, ne? Nebo to jsou jako nepřátelé? Aha, takhle to tady mám. Zde si můžu i ten scope měnit. No dobrá, co jsem si zapnul světlo. To asi není moc dobré. S kterým to bylo. I tady by jsem někde měl mít ty dropy, ne? Co mi to droplo? Jo. Já nevím. Jo, tady to je. Si poberu zpátky. Píče prázdná. Fajn, GG. Mám jenom shotgunu jako. A do tý zrovna moc návolu nemám teda. To je spíš se kontáka. No do týhle nemám. Píče. Čo budu náboje? To je ono. Ber to do píče! Dělej, vylej se. Budu tu chaseovat, ber ty náboje. Če byl si? Aha jo, já mám tuhle. Dělej, přebíjej, jebni si injekci. Ej! Toto zase mám do píče v ruce! Mám jenom shotgunu jako, jo? Ale můj kokot, jsem tuhej. Jsem tuhej, to jsou jenom do shotguny. Počkat. Ber to. No nic. Snad granát. Proč mám dvě shotguny? No jasně. A nemůžu ani do tyhle mám. Empty, zase. Kurva. Třebuju toho velkýho sundat. Píče, ty malý, já nemůžu drepit a dochází mi náboje. OK. Velký v hajzlu. U těchhle malých šmejdů je hodně. Píče, nemám náboje. Kurva. Tak. Mohla by tu být, prosím, někde munice. Měl bys to jak... Ten je na ránu. Ten je dobrá, že tyhle velký větší jsou na ránu. Jako měl bys mi jako normální premání, to ale sekundáka. Nemám už náboje. Tady jsou plit. Píčen, že já než to udělám. Ne, tuhle mám sekundárku asi, ne? Lokovnicu. Počkat. Čauko. Čau. Tuhle, tady, jo, už to mám. Píču, ale je stále hodně. A moc nábojů teda nemám. Tu máte granát. Kurva, ten granát je vůbec nezlikvidoval. A tohle je slabá zbraň. Kaž co mám na trojce, to mám tohle a na tomhle, jo, tahle. No. Ty vole. Takže pořád tady je hodně, já mám prostě munici. Tak ono to asi nejistá, bude mi na tom trochu. Kurva, ty jsou dotěrný. Čau, docela dobrý, jde to. Aká ho teď jeho kouci. Konečně, ty vole, resuplí. Dělej, mrdni to sem. Podívej, zas kolik jich tam jde.
A už mě viděli. Rychle, rychle to pober. Pober to do píče! Ber to. Aha, to nemůžu vzít už. Wow. Injekce. Píče, nemám přebito. Ne, oni furt někoho vylezou, já musím ty hnízda s granátmi zničit. Počkej, já to musím mrdnout do toho hnízda, protože oni budou furt vylízat. No a do piče, do piče! Ty vole, ty jsou, co jsou jak koníci? Kurva. Vysráči, zasraný. No, teďko... Píče, ještě téhle! Rychle do těch míst. Jeden granát. Druhý granát. Nice, GG. Takže na nás prdě? Třetí granát. Konečně, ty vole. No ale teď si musím... Já ty hnízda musím zničit. Já to zbytečně jsem tu vyplejtval hodně munice. Piče tam. Tak já si pohled, jak teď píš. Ještě bude za 30 minut, takže aha, tam mám ještě cooldown. A když dáme ten SOS maják, co se stane všichni? Přijde mi na pomoc. No tamhle jsou další. Čekaj, já zkusím aktivovat. Jo, on už je aktivní. Na tom už se nedívám. On už je aktivní ten maják. Ale oni sem zase dolezli od někud a já nemám náboje do píči. Tady mám ještě cooldown. Machine gun. Na machine gun nemáš cooldown. Nemám, tak to si musím si... Musím si objednat kanón. Bohužel, bo s tímhle to neustřílim. Tak máš ještě dobře, to vidíš, nemáš ty náboje. Do pistolky máš náboje. Dělej, ber to. Tak. Wow. Jo, než to přebije, tak jsem tu, hej. Teda přesné to ale moc není. Tak jo, kamže to mám jít teďkom? Tady, tady, tudy mám. No, tak to je super. Co je ready? Resupply. Počne, že oni když to pošlou, tak zase... A, tady mám něco. Liberátor. Mám 7 zásobníků, ale nevím po kolika nábojích. Tady je to to samé, to radši tohle asi. A, amo, pojď sem, no jasně, tady jsou. Jsou do Liberátora. A teď to nevezmu, protože mám plno. Vzal jsem to. Dělej, ber to. Tak to nic. Jsem pobral akorát granáty. Takže moment, teďkom sem. Jdeme na ty vajíčka. Teďka zrovna jedným skedlou. Počkej, tohle je ono. Když nemám snipo, nemám se tam jak podívat. Ne, to bude tady. Ty vole, děláte si prdel? Kde se tu tyhle sráči berou? Mrňavý. Tady to je. Je to
podezřelý klid, tyhle, to se mi nelíbí. Tady rovně. Výborně, piči, tak to jsem potřeboval. Ale teďkom potřebuju orbitální útok. A mrdnout to sem, pokud to tam dohodí. No, já za vama za chvíli přijdu. Tam to mrdlo vedle. Ukáž, co se stane. Tak to jsem netrefil teda. Piči! Co je? Proč jsem pořád slownutý? Mám 34 vajec, mám. A kde jsou další vejce? Mě budou tady. Musím zlikvidovat. Rychle granátem, no jasně, oni si to chrání, sráči. Tak, GG. Ale nevím, jestli mám dostatek munice na to. Oni si tam ty sráči chrání, ještě to musí být někde hnízdo asi. Počkej, já to zkusím oběhnout. Eliminátor? Co to je? Liberátor? Já bych potřeboval spíš náboje. Ne, to bylo asi jediné hnízdo. Plus jedna. Aha, jo, to já sbírám náboje. Takhle, tady je víc. Mě nebudete srát, vyhajzeli. Že by tady bylo ještě někde hnízdo? Ne, tady žádné nevidím. Držte tam, vydržte. Nice. Nemám náboje. Kurva, ten je agresivní. Nemám náboje. Moment. No, tady jsou ty vejce. Já bych potřeboval jako patrony. Nějaký. Tyhle malý ještě sejmu. No a s tímhle tu velkou, ty vole, to asi nesundám. A sundal jsem ho. Plivátkem, co si jde mě děláš, prdel. Kde se to furt berete, vy hajzli? Ale do piče. Tak, jdu na ty vejce, ty vole, už by mi mohli akorát pokoj. Ne, oni jsou pořád tady. Nebudu mít s čím postřílet ty vejce. Tady je co?
Jo, tady je ta díra. Kurva, mám granát. Nemám granát, OK, takže potřebujeme resupply. A zkusíme orbital. Tak, a teď doufám, že to vyjde. Mrdněte to tam. Nezničili to hnízdo. To je bída. To je bída! Tak, tak já se musím švihnout granát. Protože oni sem budou furt vylezat odsud. Tak, hnízdo je down. Odkud zas, odkud vylezáte? Píče. Tam je zas ten velkej. Ty vole, rychle pryč. Rychle pryč. Píčo, dej mi pokoj. Ne. Piče tam. Zemi! Kurva! Musím si jít pro návoj zase. Piče, zase nemám! To potřebuju. Let's see. Píče, utíkej, kurva! Počkat, kde to, odkud to ty hajzli vylejzali? Já teďko ani nevím, ty vole. Já potřebuji ty pejce za strany zničit. To mám deprve jedno hnízdo. No, zás od někud dol. Odkud se tu berete, vy sráči? Prázdná. Počkej, odtud od někud šli. Odkud to chodíte vy, hajzli? No, odkud šli, ty tady hnízdo nemají. Si jako děláte prdel, máme resupply zase, ne, máme akorát orbital, ale ten nevím, jestli mi pomůže. Kde to byly ty vejce? Tady. Zkuste to mrdnout tak, hošánci, abyste zničili to hnízdo. Piče! Já to budu muset vážně zbraně ničit, protože tenhle ten orbitální útok to prostě neudělá. No, komplet, konečně. Cooldown akorát, aha, je to resupply. Si na to počkám a musím jít na tu druhou. To bude tamhle. Pičo, tak to je dost dlouhá mise teda. GG. Dělej, Beto. Jako víc neuneseš, to si děláš ze mě prdel. To rýma. Ale aspoň už tu je klid. Na jak dlouho? Nazdár, nociťáku. No, nejak dlouho, to je právě ono. Tady budou někde a tady je neznámé místo, že bych to vyčistil. Tam jsou i ty obrněný. Co to mám?
došli mi návoje. OK, tak to je super. Teď tady mám zbraň, pro kterou potřebuju si dojít. A oni jdou za mnou. Ne! Piče. Jigej! Jak se mrdne oze do piči. Jelej, ber tohle. Já to potřebuju nějak učesovat. Kde to bylo? Tady? Já tady. Dělej, ber si machine gun do piče! Ty vole, a dost, ty mě začínáš srát. Granát. Tam je moc. Kurva ne! Do piče, tohle se nedá v jednom udělat. To bych musel fakt tu akci nějak brutálně plánovat. Teď mi droplí, to mi, že jo. Ty kundo, se budeš tady kryt. Potřebuji do toho hnízda zahodit. Tady je to, co mi povypadává, no. Ne, já potřebuji to hnízda. Takže kde je? Já ho ani nevidím. Čo oni jdou ze všech stran, jo, tady je. Jeden. Druhý. Píče, oni jsou umět. To nedám, ty vole, tohle, no jasně, to jsem piči. To jsem piči, už mě to vyhodilo, no. Už mě odjebali a teďko mě nevím co, jestli jsem o něco přišel o zbraně nebo o něco. Ale. Jedna hvězdička, aha. No jedno hvězdo se nevyčistilo. Píče, co je, ty lovice, zapni. To budu muset zopáknout, ty vole, tady je to těžký, to pro jednoho není tohle ani náhodou. Návrat na loď. OK, no nic, no, tady to utnu, protože tohle je hodně těžké, to je jako pro jednoho. Pro jednoho. Ani náhodou, počkej, já se podívám, jak to tam bude označené vůbec. Jestli tam ta mise vůbec bude dostupná, ale asi jo, je. To bylo tady. No jasně. Tady, to bude ono. Takže tady nepíšu ani... Tady nepíšu obtížnost. Nevím. To až otevřeš vždycky. No nic, na to prdím. To potřebuji v kooperaci, já se budu muset pak joinout k nějakým typkům. Protože takhle to rozhodně nepůjde, no. Takže tady to zatím ukončíme. A hodíme se teda na ten layout. Tu češtinu máš nainstalovanou? Jo. Jsem ještě instaloval, než jsem odjížděl. Pět achievementů. Ale je dobrá hra, to je akční, líbí se mi to. Jo? Já jsem to pustil. Dobrá akce tam je, ale není to rozhodně pro jednoho. Tohle chce týmovku, aspoň tři lidi. Takže jo, počkej, tohle můžu zavřít. Je klient. Já to teda připravím, pak ty pozvu. Sice už to můžu. Už to můžu přepsat.
pičo, ale to je drsná akce teda jako tohle. Takže za chvíličku máme out.